Jak hodnotíte teď výsledek, volební výsledek a vůbec nálady, jaké jsou po evropských volbách do Evropského parlamentu? Tak já myslím, že konzervativní volič se ozval, dal o sobě vědět, že tady je. Nemyslím si, že se jedná o nějak, že došlo k nějaké revoluční změně nebo zásadní změně, ale přesto dal konzervativní volič jasně najevo, že je ochoten volit a s tím konzervativním směrem a že je ochoten se nechat sešikovat, ale že to vyžaduje také nějakou přípravu na politické scéně nebo na straně politiků. A ta zatím u nás příliš silná není. Co byste doporučoval pro příště třeba Svobodným nebo vůbec celkově té scéně pravicovo-euroskeptické? No já vím, že je to trochu klišé, ale myslím si, že nelze říci nic, než že je nezbytné, aby se začali nějakou formou spojovat, koordinovat svůj postup, tak aby konzervativní volič mohl do politiky skutečně promluvit, aby měl k dispozici subjekt, který také reálně něco zmůže. A to bohužel v té rozdrobenosti, jakou u nás máme, není možné. No ale znamená to, že všichni z těch konzervativních subjektů budou muset na své straně udělat nějaký ten ústupek. Já jsem dalek toho, abych někoho poučoval, ale myslím, že to každý vidí, že to tak je. Jak hodnotíte teď ODS nebo budoucnost ODS či koalice Spolu do budoucna? Já myslím, že ODS má jedinou možnost a to je důkladně se zamýšlet nad tím, čím to je, že strana, která kdysi mívala volební výsledky kolem 30%, není dlouhodobě schopna překročit horizont nějakých 13-14%. Podle mého názoru, a opět netroufám si být ODS rádcem, ale přesto je to strana, které jsem dal 20 let politického života. Myslím si, že spojení s TOP 09 a KDU-ČSL i stahuje ke dnu, a to jak volebně, tak i ideově, a toto nemůže dlouhodobě fungovat. Motoristům a přísaze se začalo říkat ODS Revival. Myslíte si, že to tak je, nebo že to je teď jenom taková pěna dní současných? No, je to sympatický subjekt, ale přesto si myslím, že je to trochu pěna dní, ale může to tak být, nicméně to musí motoristé teprve prokázat v praxi. Před 5 lety volili naposled, zhruba tohle dobou volili Britové naposled do Evropského parlamentu, kde tedy měli to vítězné tažení a potom zase odtažení Británie z Evropské unie. Jak se koukáte vlastně dneska na Brexit a hlavně jak se koukáte na to, jak Británie bojuje s migrací? Protože migrace byla jednou z důležitého programu, proč odejít z Unie, být tady spíše evropská migrace. A teď naopak mají Britové, naopak se po Brexitu zvýšila migrace, což oni jako podcenili dost konzervativci. Jak se vůbec koukáte na tenhle ten aspekt a jak se koukáte na ten migrační pakt tady jak podepsal pan ministr, tak všem v Česku, vy ho kritizujete? No tak jednak k tomu Brexitu, to si myslím, že byl pozitivní krok. Velká otázka je, zda následující britské vlády byly schopny využít potenciál, který Brexit poskytoval. Zdá se mi, že spíše ne. A v oblasti migrace to, co mohu hodnotit tady z České republiky, tak se domnívám, že britské vlády zoufale nezvládají, ale ono to není specifikum jenom britské vlády. A takový ten základní průběžský kámen byl, zda se podaří odvést k azylovému řízení, vlastně rozjet ten program rwandského azylového řízení. To se doposud nepovedlo a vlastně nezdá se, že je nějaká slušná šance věřit tomu, že se to povede. Ale to je možná proto, že vlastně přesto, že Británie opustila Evropskou unii, tak máme společný problém a to je hypertrofovaný, přebujelý lidskoprávní systém, který nedovoluje těm azylovým systémům, ať už těm tomu našemu nebo tomu britskému, překročit určitý horizont a řešit tu migraci skutečně v její samotné podstatě a řešit ty nejhlavnější otázky. A ty já vidím tak, že za prvé ten migrant, který se chystá nelegálně hranici překročit, nesmí mu být dovoleno ji překročit, a když už ji překročí, tak ten stát musí být schopen se ho efektivně
zbavit, to je takové silné slovo, ale mám tím na mysli, musí být schopen skutečně vykonat návrat, nejen o něm rozhodnout, ale opravdu dostat do té země a přimět ho k tomu, aby odešel tam, kam, tam, odkud přišel. A toto jsou dva základní momenty, kde obrovskou komplikací je právě ten lidskoprávní systém, konkrétně Evropská úmluva o lidských právech, a smluvní Británie i přes Brexit zůstala smluvní stranou. Takže toto je základní problém. No a migrační pakt, ten já kritizuji, tam asi hlavní zlo je teda povinná solidarita, o té se dá hovořit poměrně dlouho. A potom také to, že vlastně z důvodu změny typu právní regulace u těch nejklíčovějších předpisů, tak vlastně ty tvrdší, dosud tvrdší azylové systémy, což teda ten český takový je, je rozhodně tvrdší, než je průměr Evropské unie, tak ty budou muset nuceně změknout, protože ty systémy se začnou zbližovat a to zbližování zcela jistě nebude znamenat přitvrzování, ale z toho našeho pohledu, ale naopak měknutí. Takže to jsou takové dva základní problémy, a, nebo hlavní problémy migračního paktu. A také to, že vlastně ten migrační pakt ten problém začíná řešit až v okamžiku, kdy ten migrant překročí hranici a je na území Evropské unie a vlastně neřeší návraty, nebo řeší ten návraty odmítnutých žadatelů pouze do okamžiku, kdy je vydáno rozhodnutí o odmítnutí, ale nikoli vykonání toho rozhodnutí. A to je ale hlavní problém, jak vlastně ten návrat v praxi vykonat. A jak si vysvětlujete, že Česká republika s tím v podstatě nakonec souhlasila, s tím migračním paktem, jak je teďko postavený, když vlastně je nevýhodný pro nás? Já myslím, že tam sehrála osudovou roli osoba ministra vnitra Víta Rakušana, který možná se chtěl zavděčit nějakým evropským politickým elitám, možná to je dokonce jeho politické přesvědčení, že vlastně migrační solidarita je správná věc a Česká republika do ní má být zatažena. Těžko soudit, já mu nevidím do hlavy, ale myslím si, že toto je základní problém. No a potom to, že vlastně současná vláda je do značné míry europeistická a ta její část, která snad taková není, tak se prostě nedokázala těmto trendům postavit čelem, tak jak to dokázaly některé jiné vlády visegrádského prostoru. No ta povinná solidarita také něco stojí, máme na to jako země peníze? No tak bude stát peníze, pokud nebudeme chtít relokovat, čili fyzicky přebírat migranty, ale ona samozřejmě obsahuje i instituty, které mohou skončit tak, že i když si budeme vybírat placení, tak nakonec tady někteří migranti budou končit u nás a budeme je muset akceptovat pro vlastně jejich trvalé žití u nás. Nicméně domnívám se, že i když si budeme vybírat pouze placení, tak celá ta faktická politická realita v Evropské unii nás nakonec donutí sem tam nějakého toho migranta vzít, protože na tom je pochopitelně hlavní zájem těch migračně zatížených zemí, protože ty peníze až tak velký problém určitě nejsou. Ten problém jsou ty lidi a ten tlak politických elit na to, abychom nějaké ty relokace přislibovali, třeba výměnou za něco, to za zavřenými dveřmi zcela jistě takové politické obchody budou probíhat, tak ten tlak bude tak velký a domnívám se, že v naší politické kultuře, teď myslím té české, nebývá příliš mnoho osobností dostatečně silných na to, aby tomuto dokázali v Bruselu vzdorovat, tak jak třeba aspoň tak jak to třeba deklaruje Viktor Orbán, nebo to deklarují vlastně polští politici, paradoxně i ti proevropští, že jo, dnešní premiér a ten předchozí ještě silněji. Takže se obávám, že navzdory té možnosti, vzývané možnosti se vyplácet z té povinnosti, nakonec k těm relokacím docházet bude. A vy jste říkal, že peníze nejsou zas až takový problém, což jste myslel asi především to, že tam jakoby větší další jako je problém, ale peníze jsou taky samozřejmě problém, byť ne třeba možná největší. A teď jedna věc je starat se potom o tyhle ty uprchlíky migranty ze svých peněz, anebo se vyplatit. Plus tam je ještě jakoby další, což je samozřejmě zase z peněz daňových poplatníků, nebo se na to bude půjčovat jako na Ukrajinu, a nebo je dává, nebo
velmi častý argument je, že nám ty peníze na ně, na ty uprchlíky třeba dá Evropská unie, ale ta Evropská unie také někde bere přece. Evropská unie pořád vlastně generuje nějaké peníze, ale to jsou přece peníze ze zemí Evropské unie, nebo vypisují bondy. Jak dlouho myslíte, že může Evropská unie v podstatě začíná jet obrovským tempem na dluh? Pořád se vlastně chodí různí migranti z neevropských zemí, kteří zase potřebují vlastně, aby se o někdo stala zase další výdaje. Ano. Plus další věci, výdaje na Green Deal a tak dále, a spoustu další věcí. Jak dlouho si myslíte, že Evropská unie může pořád jenom vydávat peníze, evropské státy vydávat peníze, když všichni máme tak obrovské státní dluhy? Jak dlouho to může ještě fungovat tohle perpetuum mobile, než se to úplně jako zadrhne kolečka a než půjdeme všichni do bankrotu? Nebo? No tak konkrétní čas samozřejmě nedokáže nikdo říct, ale je to jako kdybychom hráli hru letadlo a někde v její půlce se ptali, kdy se to zhroutí. No tak víme, že někdy se to zhroutí. Myslím si, že je to doba dohledná. A myslím si, že my ještě za našich životů nějakou zásadní situaci v tomto směru bohužel asi zažijeme. No a otázka je, jestli to bude, jaké budou následky. Protože ano, nelze to samozřejmě táhnout do nekonečna a ta předluženost veřejných rozpočtů může způsobit náhlé pohyby, o kterých nechci spekulovat, protože to bych se asi dostával na pole nějakých konspiračních teorií, ale všichni víme, že to do nekonečna možné není. Já tím, že jsem říkal, že ty peníze nebudou takový problém, takže ono toho půl milionu za migranta je to samozřejmě nehoráznost, ale nakonec se to zaplatit dá a vždycky je to lepší, než ho tady mít, protože on... Rozumím. Krom toho, že bude působit, že je u něho velmi slušná pravděpodobnost, že bude působit bezpečnostní problémy, tak on v průměru nebude ani ekonomickým přínosem. K tomu už je dostatek statistik, že když vezmeme jeho životní dráhu, tak nakonec ta bilance je u migrantů ze Afriky a z Blízkého východu, tak je drtivě většině případů záporná. Tak jo, tak děkuju moc. Taky děkuju, mějte se.